Ahoj, děti! Na straně nadepsané G3 v prvním cvičení jsou ještě další interaktivní cvičení, ve kterých si procvičíme skládání slov. Tak co pak to tady máme na obrázku za zvíře? Poznáte? Výborně, Gepard. Rozdělte slovo na slabiky. Dobře, a já vám těmito slabikami pomohu a vy budete říkat písmena. Takže jdeme na to. G. pard. D. Hodně G. Pardu. D. Tahle slabika byla hodně náročná. Tak, jaký sport se hraje s tímto náčiním? Mm -hmm. Rozdělte na slabiky a po písmenech mi to řekněte. Hokej. Okay. Takhle ta pálka nebo raketa s míčkem se používá, ve kterém sportu? Jak se jmenuje? Hm. Stolní tenis jasný, ale to se nám sem nevejde. Jinak se to ta tomu také říká ping-pong, ano. Takže ping-pong. Tak, složili jsme slovo ping-pong. No, tenhle hudební nástroj. Jedna slabika, čtyři písmena. Gong. Výborně. Tak další sport. Tak čím se hraje? Je tady a vy mi řeknete název. Mhm, mm ano. Florbal. Flor, a vy říkáte písmena. Flor. Bal. No, náročné slovo. Florbal. Tak, tohle znáte. To jsou pomůcky nebo oblečení, obuv. A náčiní sportovní, které se používá při hře zvané fotbal. Takže slabiky. Já je budu opakovat. Fot bal mhm. Juj Pamatujete si, gramofón. Rozdělte na slabiky. Slabiky budu po vás opakovat, a vy říkejte písmena. Gra, mo, fón, výborně. Tenhle sport? Golf. Tak říkejte písmena. Výborně zvládli. Tak to je skládání podle obrázku, a tady je skládání slov, ale podle zvuku. Takže kolega říká slovo? Golf. Začíná stejným slovem, takže znovu. Výborně, skvěle jste mi napovídali. Složili jsme slovo golf. Další. Gram. Gram. To je jednotka hmotnosti. Vážíme na gramy. Tak, výborně. Další slovo. Magnet. Rozdělte si ho na slabiky. Já vám pomohu potom. Výborně. Mag. Net. Další slovo. Leguán. Juj. Leguán. Slabiky? Tak. Le A teď pozor. An. Zvládli. Další. Jaguar. Tak, zkuste sami na slabiky a já počkám na vaše písmena. J. A. G. U. Borně, složili jste slovo Jaguár. Generál. Generál říkal. Mm -hmm. G. Ne? Rá. I toto slovo je složeno a já si myslím, že skládání slov už není pro vás tak velký oříšek.